Dámy a pánové, jste připravený být znechucený něčím, co dokážou vymyslet jedině Japonci, protože dneska na nás čekají ty nejvíc bizarní animáci, jaký jsem vůbec v celé hře viděl. Každopádně vás zdravím 19. části naší Let's Play série na hru Dark Souls 3. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a vítejte zpátky v Profane Capital. Taková prdel na konci světa, ve který sídlí jenom jeden Lord Boss, který ho prostě musíme mermomocí dotáhnout domů, aby si sednul na svůj zasranej trůn, který opustil, ale hej, on prostě nemůže přijít po svých, takže mu trošičku pomůžeme. Tak, máme tady ještě pár věcí na průzkum a máme jednoho cibulkovýho kámoše, kterýho potřebujeme zachránit, takže tu nejdřív tady omrkneme, oho, paráda, úchvatný sochy a všechno, koukám, že co oni to přesně mají, to mají bazuky? Ale jo, ono to fakt vypadá, jak kdyby to z konce mohlo něco vystřelit. Já jsem si myslel, že jenom tady plácnu nějakou pičovinu a pak se ještě ukáže, že oni tady opravdu slavili čínský nový rok. No dobře, tak. My chceme totiž teďko, mohli bychom samozřejmě jít přímo na ten samotný boss fight s Jormem, ale výborně, new challenger has approached. Proč si vždycky vybere jako přistávací plochu mojí prdelku? To není vůbec hezký, mimochodem kryjou se takhle křídlama, což se mi hodně líbí, samozřejmě do té doby, dokud se mi to kurva nelíbí, kvůli tomu, že tím blokuje všechny moje útoky a já dostanu přes pičulu. Ale teďko se mi to líbilo, takže jste to aspoň mohli vidět. Tak, tamhle se teda chceme dostat, ale ne ještě teďko, protože tady máme jednu vedlejší cestu, která vede k Cibulkovi, tamhle potom vlastně přímo od toho bonfireu vede žebřík, se kterým to tady potom takhle přeběhnete, máte tam nějakýho gargoyla, nějaký další sračky a tamhle ty čupky u toho ohně, tam určitě taky nejsou jenom pro okrasu, ale k tomu se dostaneme. K tomu se dostaneme. Takže, mimochodem, co se týče příběhu tadyhletoho místa, tak je to hodně zajímavý. Hele, tamhle to je tutová past. Vidíte tam toho Crystal Lizarda a vaše Dark Souls reflexy a instinkty se okamžitě nakopnou a říkáte si oh baby, je tam nějaký loot, it's fucking shiny. Chcete to k němu doběhnout a trošku mu dát svoje vlastní koule, jenže tam samozřejmě je tam díra, kterou ale my přeskočíme jako největší šampioni. Haha, to si nečekal, co ty malej hovne. No jo. To je tak, když tady na vás nachystají past, ale vy jste stejně moc dobrý. Takže, co se týče příběhu tadyhle toho, to by výborně. Hehe, 2 za cenu jednoho, tak se mi to líbí. Takže Twinkling Titanite farmička, to je dobrý. Tamhle ještě nějaký item, OK. Co se týče příběhu tohohle místa, tak vlastně, ten Jorm, kdysi dávno, no vlastně, asi ten příběh necháme až po tom, co já zabiju až já zabiju toho Jorma, až si dáme vlastně ten samotný. Tohle bylo těsný. Až dáme ten samotný boss fight. Protože z něj budeme mít duši, která nám řekne trochu příběhu, plus je tam ještě jedna věc, která je hodně důležitá k tomu příběhu. A já to prostě potom si tam ještě na 5-10 minut stoupnu, no možná to asi tolik ne, ale prostě si tam na chvíli stoupnu po tom boss fightu a zatímco budu utírat prostě ty kapky toho potu, a možná i trošku toho no, jde o to, že to, hele. Jde o to, že potom vlastně, po tom boss fightu schrneme ten příběh, bude to lepší. Tak, Rusted Gold coina, kterou můžete sežrat, ne tu flašku, tu coinu, já vím, zní to divně, ale jo. Čekat, aby se vám zvýšila šance na to, že naleznete nějaký super itemky, tam je to všechno mrtvý. Tak, a tohle to, semhle jsem se chtěl dostat. Když spadnete do té díry, co se vám vlastně stane, když spadnete tady do z těch děr? No, co je na tom tak kurva hroznýho, to přece nebude jako v katakombách, jako v prvním Dark Souls. Ani píču, kamaráde. Spadnete tam do těch sraček, který buď dávají to. Ty normální, kdyby dávali poison, jako v Blightownu, tak pohodička, poison je chill, máte spoustu času. Tyhle ty svině dávají toxic. Takže tady budete muset hodně rychle utíkat a ten toxic vám hezky zůstane. A hlavně nemůžete dostat ani tenhle item, což je právě na vyléčení toxiku. To je fakt hezký. Já ho doufám nebudu potřebovat, jo, tady udělám dostatečně strategicky na to, abych ho nepotřeboval. Samozřejmě, samotný toxik nestačí. Musí tady být ty zasraný čupky, ty hnusný kurvy s vagínou na břiše. Takže tady, ale samozřejmě jako každá ženská se i tyhle dají uklidnit koulema, takže jim dejte koule a budou v klidu. Tak, já nechci dostat toxic, jsou tady tyhle ostrůvky. Sice samozřejmě pak máte málo místa na manévrování před těma jejich nenasytnejma pičkama. Pohodička, pohoda. Hlavně v klidu, OK? Ale hej, když si to ubráníte ten ostrůvek, tak jste tady dobře. Tak, tak tady vlastně nedostanete přes pindu. Mimochodem, já si tady ještě chvilku, co nebudeme potřebovat teďko.
Thank you carving. Ne, tady to nebudem potřebovat, to jsme měli jenom kvůli tomu mimikovi. Já si tady vezmu ty 3 Blooming Purple Moss Clump, aby jsme když tak mohli ten toxik vyléčit, protože já sice to tady budu dělat strategicky a všechno, ale je mi jasný, že v něm stejně skončím. Dost možná kvůli tomu, abych sebral... Tamhle něco je? No tak tam musíme jít, jo. Samozřejmě, že tam... A tady je dokonce i Purging Stone, který vlastně dá pryč Hollowing a Curse, který jsou v Dark Souls 3, ale nejradši bych vám je neukázal a pravděpodobně vám je neukážu. Tak, co teď? No asi dostaneme ten toxik, co? Takže já musím sebrat tamhleto. Já vím, že to je hovno, ale stejně to chci, protože to svítí. Kurva, teďko jsem úplně, ty vole, zněl jak nějaký ten, jak fanoušek Apple. Teďko dostanu shitstorm v komentářích, ty vole. To zase bude, takhle se mi to líbí, pořádnej toxik. Tak, Poison Gem, doslova toxik. Víte co, hele, jsem teďko až po hlavě v toxiku, až po uši, jo? Takže musím být i trošku toxik, co se toho komentáře týče. Tak, dobrý. Tohle to by bylo, no a ještě se bereme tady tu poslední pičovinu, což je Curse Bite Ring. No dobře, tak jo, tak to se hodí, ok. Jenom kvůli téhle kokotině se asi vyplatí sem spadnout do těchto sraček, pokud na to máte tu Blooming Purple Moss Clump a nějaký estusy. Problém s tím toxikem je, že vám bere hodně životů a trvá strašně dlouho. Podívejte se na to, jako tady se nedočkáte, než ta sračka dojede do konce. Takže to je ten hlavní problém, že vám to sežere všechny estusky, že tohle je mnohem rychlejší, ale samozřejmě ideálně si nakupte nějaký tyhle bílý lístečky, bílo-fialový lístečky a ve Firelink Shrine, než sem půjdete, jestli se plánujete rochňat v téhle sračce jako nějaká pořádná sviňucha. Dobrý? Tak, ještě kvůli tomuhle samozřejmě si nechám dát toxik. Výborně, slečno, ještě, že jsou vidět, jo. Co by bylo fakt děsivý, co myslím, že by bylo fakt děsivý, že by jako to by mohli udělat to by mohli dát do Dark Souls 4 znova tadyhle ty hnusný svině. Ale dali by jim takový bonus, dali by jim takový hezký bonus, že by byli schovaný v tom bahně, že by jim nebyly vidět ani ty vlasy, ani to tělo, nic, takže byste potom šli. A najednou by na vás vyskočila ta mrduchtilá píča, chytla by vás asi 20 nohama. Já bych se posral, já bych to nehrál ani omylem. A ještě by to mohlo být v nějaký temný oblasti a vy byste museli mít tu pochodeň. Tyhle to by byly úplný horror souls. Takže co tady přesně v téhle toxic části se schovává? Víte, jak jsem říkal ohledně těch super hnusných enemáků, tak tady je máte. Tyhle enemáci mají místo hlavy ruku. Ruku, která má v sobě pusu. Plus mají ještě i pusu v břiše. Oni mají pusu i na břichu, by the way. A všimněte si, že oni se vlastně valejí jako batolata. Takže to vůbec není creepy. Tyhle enemáci vůbec nejsou creepy. Hej, on mi právě dal brofist. Kurva, zasraný z děcka PewDiePie, já to věděl. Tak a je jich tady víc a všichni tady chrápou a jsou to extrémně otravný enemáci. Jsou jenom tady, myslím, Dark Souls 3. Máte tady Purging. Jo, oni se převalujou, dělají pičoviny, nejhorší je, když vás sežerou. Oni vás můžou totiž sežrat. Je to, myslím, instakill za každý okolnosti. A ještě k tomu vám i sežerou duše, ty kurvy zasraný, nenasytný. Takže tyhle enemáky, na ně prostě z vysoka seru, já bych odsud radši odešel. Nebo bych na ně tady mohl aspoň udělat nějaký drop a tak? Ne, ani hovno, to je moc malý. A teď jsem v piči. Do prdele, kurva! Opovaž se, ty svině. Jakož to z nich úplně cáká, ty vole, to je úplně skvirtík. Nevím, co na ně platí, jestli na ně platí, já nevím, firebomba aspoň, nebo něco. No, moc ne, no. Všimněte si, jak mají... Já jsem kretén. Om. Hele, ale nezabil mě, to je dobrý, nezabil mě! On mě chytnul ten další, ne, nechytnul mě, jenom špatná kamera, jsi v klidu, sice dostaneš toxik a nebudeš to mít jak vyléčit, ale jsi v klidu. Já jsem nedostal ten toxik. Tohle to byl luxusní klač. Všimnuli jste si, jak mi ubývaly duše, zatímco mě žral. Takže uděláme dohodu. Tam už nikdy v životě nepůjdeme, díky, tak. Dobrý, pokračujeme dále. Takže tohle bylo teprve první patro. Tady totiž ty kurvy jsou znova. No dobře, tadyhle z toho už rektnu. Dáme mu tady pořádnou prohlídku. Oni nemají za 100, nebo takhle, oni mají hodně životů. Mimochodem, všimněte si, že dělají podobný útok, jako dělali ty v Dark Souls 2, jak na vás furt se snažili dřepnout tou prdelí. Takže když je budete jakoby... Musíte je zmást, oni jak se válej furt jak se válej, líný svině, když se budete motat okolo nich, tak oni nebudou moc vědět. No, že takhle vždycky to vlastně mine ten idiot.
vždycky se bude, no, když vás zasedne, tak to samozřejmě bude bolet, pak se zase musí celý otočit, pak se ještě válí takhle. Takže když budete mít dostatečnou trpělivost a budete je dostatečně obíhat, tak jim konečně dáte přes držku. A samozřejmě Dunk Pie, co jinýho byste sakra čekali, že z takových hnusných sviní padne. Tak, ale tohle to se všechno vyplatí, protože tady máte Court Sorcerer Robe, čili celý set konkrétně. Takže tady můžete být přímo Court, počkej, Court je co? Jo, soudní mák, a to se vyplatí. Tady máme samozřejmě dalšího mimika, protože ty vole, já myslím, že tadyhle to je takovej, celkově tohle to je takovej jakoby chrám věcí, které jsou ochotný vás sežrat. Takže mimik vás sežere, tyhle ty čupky vás... Tyjo, jsem se tak, že mě chytnu. Tyhle ty obrovský parchanti, co mají pěst místo hlavy, tak vás chtějí sežrat. Ty vole. Tak, tady máte ještě i Court Sorcerer's Staff, která se možná na něco používá, myslím jako na něco jiného než jenom čistě kouzlení. A tady pak můžete skočit zase zpátky. Rubbish ahead. A on to opravdu je rubbish, doslova. Tak, co tu máme dále? Pointless. No a to je celý. Tak, ale teďko se asi ptáte, kurva, neměla tady náhodou být nějaká ta skrytá cestička k tomu cibulkovýmu bro, aby jsme dokončili jeho quest? Ano, přesně tak. Je tady. A je tady, ještě totiž můžete jít ještě totiž vejš. Takže tadyhle. Tady máte jednoho toho Court Sorcerera, kdybyste se ptali, co to je za parchanta, tak tady ho máte jako NPCčko a musíte ho zabít. Nic extra těžkýho, ale ta jeho pochodeň je fakt skvělá, ale olympijské hry... Logan Scroll. Takže tady máte nějakou tu magii od samotného Logana. No, počkej, neměli jsme tady už něco takového? Ne, my jsme měli ten Sage's Scroll, ty Crystal Sageové, který vlastně se učili od toho Logana, ale tadyhle to je přímo Logan Scroll. Takže... Takže ty Court Sorcererové, ty soudní mágové, tak použili tento svitek, aby vlastně převzali dědictví, nebo aby převzali heirship, jako vlastnictví, nebo ne, že jako by byli stejný rodokmen Loganového dědictví právě. Ačkoliv tento nárok stál blízko něčeho, a to už je jinačí příběh. Ty vole, některé ty slova, které jsou tady v tom lóru v angličtině, to je fakt jako něco, co zrovna ty vole na normální anglický šprechtění to vás jako fakt nenaučí. Každopádně, tak jako tak, oni teda čmajznuli ten svitek, aby potom... Poison Arrow, no jasně, co jinýho tady taky bych čekal spíš Toxic Arrow, aby to bylo opravdu hnusný. A tady ještě pak můžete skočit semhle. Myslím se do toho. Ale tady máte Wrath of the Gods. Hněv bohů. Ať to má pořádný grády. Což by měl být nějaký miracle, asi. No a teďko jak teda k Cibulkovi. K Cibulkovi se dostanete tak, že tady už to dokonce máte i označený. Door ahead. Semhle se totiž dá skočit. A tohle je jediná cesta, která k němu vede, protože tohle je přímo vlastně k té jeho cele. Jo, a vy potřebujete na to ten Old Cell Key. OK. Tady si můžete vyzvednout Covetous Gold Serpent Ring, takže to je ten samý, jako je ten stříbrný Covetous vlastně Serpent Ring, akorát, že tenhle je samozřejmě ve zlatý barvě, akorát, že tenhle funguje na to, abyste měli větší šanci na drop itemů, tohle je na zvýšený drop soulu, stejně jako v předchozích hrách. You are a saint. Once again you are my valiant savior. I, Siegfried of Katarina, express my deepest gratitude. Take this, a token of my thanks. Go on, it's all yours. A samozřejmě po vzoru prvních Dark Souls, kde když jste dokončili vlastně Dark Souls jedničce úkol s Cibulkovým bro se Siegmeierem, tím, že jste ho vlastně našli mrtvýho potom, nebo takhle, ono tam je víc konců, ale ten konec, který já jsem potom jel na streamu, tak bylo to, že v Dark Souls 1 ho pak najdete mrtvýho vlastně holou, mrtvýho už v tom Ash Lakeu, kde je tam s ním ta jeho dcera a ta vám právě jako odměnu za to, že jste s ním byli a pomáhali jste mu dát Titanite Slap, tak tady i od Siegwarda
v Dark Souls 3 dostanete taky Titanite Slap na konci jeho questové linie. No, please. Go on ahead. I've my own road to take, and a duty to fulfill. Very soon. And a duty to fulfill. Very soon. Ovšem tohle není tak úplně konec toho jeho příběhu, protože ještě s ním budeme mít jedno poslední setkání možný. A on o tom i sám mluví, že ještě tady má jednu službu, která už je hodně blízko tomu samotnému vykonání. Takže o tom zase až za chvíli, nebo možná až úplně příště. Tak, pak se ještě dostanete semhle, kde z nějakého důvodu, když pak jdete tady dál, tak se tu najednou kurva z ničeho nic objeví zase ty zasraný žalárníci, jako kdyby jich předtím nebylo dost. Takže jim ukážete, že tady tyhle ty čupky nechcete. A tohle vede vlastně takhle na tuhle tu linii. Tady zase zpátky do toho krysího hnízda, kde stál předtím ten Giant, ale důležitý je, že to doběhnete až úplně sem nakonec a tady máte Jailer's Keyring. A s tím, ten Jailer's Keyring, tadyhle myslím, že... Jo, to máte několik klíčů. S tím teprve můžete odemknout tu celu, kterou jsem ukazoval v minulé části, kde je vlastně, kde je to NPCčko. Takže tam bychom se mohli vrátit a ukázat to. Takže já sám to nevím, jestli to je ten klíč, já jsem se nikdy k tomu NPCčku nedostal. Takže myslím, že to je někdo, kdo vám dá nějaký kouzla nebo něco na ten způsob, takže já jsem to na svůj playthrough nepotřeboval a kurva, ale výtah bych docela potřeboval. Výtah by teďko jako celkem bodnul. Haha! Někdo další? No, tohle už je chytřejší. No, ne tak moc, ale... Hele, dokud tam neslítnu já, tak jsme v pohodě. Paráda. Ne, do piči. Dobrý, další. Ještě, krásný triple kill, tak zatáhni za to. Jedeme zpátky nahoru. To zrovna asi můžeme jít vyzkoušet, co? To jsme mohli. Máme ještě trošku času. Mimochodem, já tady potom budu muset v této epizodě udělat střih a dotočit druhou půlku téhle části až zítra, protože teďko mi to tak strašně přesně nevychází. Jakož mám hnedka za chvíli livestream, takže tak. To. Takže vždycky jakoby já oznámím třeba livestream dopředu na nějakou řekněme 10. hodinu a potom jakoby mám ještě to a do té doby natáčím vlastně epizody, to na druhý den, ale občas to kurva nestihnu. Takže já myslím, že hele, čekneme teďko, jestli tam opravdu pasuje ten klíč a ještě bychom mohli to tady mrknout na tu celu, která je tady dole, takže tu už bychom taky měli otevřít. Takže tady prozkoumáme ty dvě cely ještě a já tady pak hodím střih a na samotného Jorma půjdeme, nebo takhle, půjdu až zejít. Kurva, ne, to špatná cela, kurva špatná cela. Hodně zasraně špatná cela. To bylo někde tady. Tadyhle to byla, že jo? Jo. Tak, na to potřebujete taky ten Jailer's Keyring. Výborně, Steam dokončil Zaklínač 2 stahování, to je paráda. Prisoner's Chief Ashes, dobře. Takže vůdce. Ten nám odemkne zase nějaký nový věci na nákup u babky. A vůbec nevím, jaký to budou. Takže by tam možná mohly být nějaký zajímavý kousky. Ale možná taky ne. Tak, tohle máme. Já to tady přeběhnu. Ideálně, kdybyste mě nepopálili jak malou čubu. Skvělý. Zatím to jde nádherně. Hehehe. Počkej, odbočil jsem správně nebo ne? No, vypadá to, že... Počkej, ty vole, odbočil jsem... Hej, tohle není prdel. Jo, dobrý, jo, tady je ten výtah, jasný. Ono by to šlo i tou druhou cestou, ale to je ta zdlouhavější. Já teďko chci... Ty vole, zase do té místnosti, kde je hromada těch zasraných žalářníků. To je fakt kurva super. Člověk by si až skoro myslel, že mě to k ním nějakým způsobem láká. Že tam furt lezu jak idiot. No jo, dobře. Hele, já zkusím rushnout přímo tu celu. Akorát, že já nevím, kde byla. Myslím, že byla hnedka tady vpravo, ne? Ne, to jsou ty krysy. Takže byla tamhle vzadu vpravo. Tadyhle to byla, myslím, ne? Jo, ta je zavřená. Kurva! Hele, to proběhneme, speedrun, easy, akorát, že tady je ještě jeden žalářník, že jo. Jo, to je fakt skvělý. Ne! Utíkej, dobrý, já se tady schovám dovnitř, tam mě nebudou moc dostat. Jo, potřebujete na to ten klíč, tak. Velký klobouk. Oh, there you are. I thought you'd all but forgotten me. How sweet. Good to know that a skinny little heretic can
can still turn heads. Ona je heretik. Oh, you're not one of them, are you? Accept my apologies for mistaking you for one of those leeches. So, what business have you here? This is a land of monstrosities, and I am no exception. You're here to save me, but I'm guilty. A wretched child of the abyss. Co? Is that something you can forgive? Oh, really? You are no ordinary woman. Very well. Besides, I've grown tired of imprisonment. I am Carla, and I accept your proposal. Ajajajaj, ty vole, já možná jsem si neměl brát dom. Ona je heretik, je vinná, sama se k tomu přiznává a ještě k tomu, ona je dítě Abyss? To mě poser. Ta Abyss má zajímavý lore, nejenom v Dark Souls 1, ale dokonce i ve 3 to potom pokračuje. S těma samozřejmě, s těma Abyss Watchers, s tím s Wolf Covenantem, Wolf's Blood, to potom samozřejmě i s Artorias tam, jakoby to, je tam minimálně ta jeho zbroj, ale nic moc nového tam o něm není. A teďko tady máme ještě, předtím jsme našli tu duši, ty Firekeeperky na vrcholku tady toho Firelink Shrineu, která utekla z Abyss, teďko máme nějakou čarodějnicu, která je přímo, no ty vole, nicméně ona se vám tady dostane semhle do Firelink Shrineu a bude vás učit asi Chaos kouzla. Ah, there you are. As I said, I am Carla, and am grateful to you. Now, what shall we do? The only thing that might interest you is my sorcery. Although my dark arts are a detestable sort. That wouldn't interest you, would it? Já nemám zájem, no. Most regrettable. I have nothing else, you see. Nothing at all. Have you so soon forgotten? That place is home only to monstrous things, and I am no exception. Já vím. Ona nemá nic jiného, co by nám nabídla, protože nám sama říká, že to místo je vlastně domov pro monstra a ona není žádná výjimka. Gracious. Let this ash, I only hope. Tak, podíváme se, jestli tady hnedka uvidím něco novýho. Nějaký nový unikátní item našel by se, nebo ne? Co tu máme? Lothric Knight, Greatsword, Zweihandu, to jsme už předtím měli. Něco možná tady nějaký set dole? Ne. Nevidím tady nic novýho, ale to je kvůli tomu, že já jsem to tady pořádně ani... Hele, je tady její set, aha. Carla's Code, Carla's Pointed Head, takže to je její set, ale to nevím, jestli tady je kvůli tomu, že ona se k nám dostala do Firelinku, nebo to je kvůli tomu popelu, co jsem tady dal. Tak jako tak, tady nevidím zas tak nic moc novýho. Dung Pie, Stalk Dung Pie, OK. Nicméně, dámy a pánové, já tady teďko hodím střih, protože už vážně musím jít, ale uvidíme se potom, nebo takhle, to video normálně samozřejmě bude pokračovat, ale já na ten boss fight půjdu až pozdějiš. A jsme oficiálně zpátky, dámy a pánové. K dotočení této epizody jsem se dostal až po 2 dnech, takže se omlouvám, pokud teďko budu znít trošičku jinak než v předchozím střihu, ale jdeme to dokončit, jelikož nás teďko čeká jeden opravdu vizuálně epický boss fight, na který navíc budeme mít jednu hodně nečekanou pomoc. Vrátil jsem se teda zpátky do Profaned Capital, jelikož tu máme jednu věc, na kterou jste mě upozornili během streamu a já jsem si ji nikdy nevšimnul, ačkoliv tady přímo doslova leží. Tady vlastně najdete mrtvolu a mrtvoly jsou v Dark Souls úplně všude, takže jsem tomu nepřikládal žádnou extra váhu. A když se podíváte pořádně, tak si všimněte, že má čelenku, má ty vousy, tohle je Gilligan z Dark Souls 2. Ten, co vlastně vám hodil ten žebřík dolů do té studny v Majule, do toho gatru, kde jste potom bojovali vlastně s tím Rottenem.
Takže tady všude jsou ty žebříky. Tady je žebřík, tamhle je žebřík, tamhle je žebřík, tady je další žebřík. A tady máme samotného žebříkáře, ještě i vedle něj je kus toho skládacího žebříku a mrtvej Gilligan. Ty vole, celou dobu se tady soustředím na příběh Dark Souls 1, jak se na něj napojuje ta 3 a 2 jsme všichni úplně vytěsnili z paměti, protože to byl nejhorší díl série a nepodílel se na tom úplně přímo samotný Miyazaki, takže protože ten si samozřejmě vyvíjel Bloodborne v té době a potom jsem jen tak hodil mrtvou postavu z Dark Souls 2. Moje hlava už není schopná pobrat tenhle lore. Já opravdu nejsem schopný pobrat ten příběh. Takže co místo toho uděláme bude, že slezeme tamhle dolů. Oh kurva, já jsem zapomněl, že střílejte fireboly. Slezeme tamhle dolů a dáme si jeden pořádně legendární boss fight, protože Jorm the Giant na nás už čeká. A do píče, tohle je hodně blbý. Já jsem nesebral ten item, já vím, ale tam určitě nebude nic důležitýho. Můj život je momentálně mnohem důležitější, ale tohle to samozřejmě můžeme sebrat, tady už jsme v pohodě. Tak já ho ještě... Ty vole, wow, hej, v klidu. Rychle je stusu, díky chlape. Já bych docela rád jako už šel na ten boss fight, abych se nemusel zase vracet pro flašky, takže kdyby si teď chcípnul, tak bych to moc ocenil. Vidíš, že to jde. Moje koule jsou tak OP, jako vždycky bývaly. Tak. Teď se dostaneme... tady to začne být zajímavý. Tady to začne být hodně zajímavý. Všimněte si ty výzdoby, tady těch místností. A když říkám výzdoby, tak tím spíš myslím, všimněte si, že to tady vypadá jak v koncentráku. Tady jsou naházený mrtvoly na hromadách, spálený mrtvoly a vedle nich samý bohatství, samý stříbro a zlato. A jediný, co tady zůstává, jsou tyhle kněžky, nebo já nevím, jestli to jsou nějaký čarodějky, či něco na ten způsob. Ještě samozřejmě tady nesmí chybět další gargoyle, protože fuck you! Ty vole, tohle nesnáším, tuhle část. Dobrý, to zvládnem. Hezky v klidu. No, jasně, paráda. Potřebuji nejdřív se zbavit toho gargoyla. Na těch kněžkách, by the way, se docela dobře farmějí souly, takže myslím, že za jednu dostanete nějak 1000 soulů. A většinou se úplně moc jako nebráněj, ale vypadá to, že zrovna jsem chytnul vážně skvělý štěstíčko na to, že teďko jsou ještě agresivnější než normálně. Tak, tady musíme samozřejmě dát menší vendettu těm, kteří nás odpalovali, když jsme běhali po tom mostě. Tak a hnedka se dostaneme k tomu samotnému příběhu, protože díky tomu, že jsem tu epizodu vlastně musel rozstříhnout a dotáčím tady tu druhou půlku dnešní epizody, dnešní lomeno včerejší, lomeno předvčerejší, tak jsem vlastně si šel jsem na internet, na nejmocnější místo, co se vědomostí týče na světě. A šel jsem tam trošku proběhnout, ještě si pročíst znova ten příběh toho Jorma, abych vám ho mohl předložit nějak aspoň co nejvíc inteligentně. Navíc samozřejmě vám doporučuji, pokud vás to zajímá opravdu hodně, tak já to nikdy nebudu stíhat, ani nebudu zvládat vysvětlit tak do detailů a tak přesně a správně hlavně, protože spousta věcí, které říkám, jsou absolutně špatně, jenže u Dark Souls nikdy kurva nevíte, co je správně a co je špatně, protože samotní tvůrci málo který věci a teorie vůbec sami potvrdějí a to je ten největší problém, to je ten největší problém a zároveň i ta největší slast těch Dark Souls, konkrétně jejich příběhu. Ty tvůrci jim je to uprdele, nebo ne, že by jim to bylo uprdele, ale oni to rádi nechají hezky skrytý. A nekomentujou to sami a nepotvrdějí i něco, i když by si třeba někdo na internetu by kompletně vysvětlil celý Dark Souls příběh správně, tak oni sami na to nekejvnou. Oni hezky se jako usmějou a možná jo, možná ne. Takže, kdo ví. Ale to nic neubírá na tom, že ten příběh má některé části, které jsou absolutně epický. Jako bude třeba právě tahleta. Až se nemůžu dočkat, ale nejdřív to musíme projít celý, ať to máme hotový. Tak. Takže jsou tady všude mrtvoly, pokrytý zlatem a stříbrem. Spálený mrtvoly. Tak, ježiš, tady jich je snad ještě dvojnásobek. Já je potřebuji nějak kvalitně vykombit. A hej, na tebe jsem zapomněl. Já myslím, že se budeme muset vrátit pro flašky. Já myslím, že se tutově budeme muset vrátit pro flašky. Tohle nebylo původně v plánu, dámy a páni. Tohle rozhodně nebylo původně v plánu, měl jsem jít na ten samotný boss fight, ale dobrý, naštěstí na něj znám taktiku. Takže ho doufám zvládnu bez problémů. By the way, nevím, jestli to je oficiální nebo ne. Ale někde na netu jsem viděl jsem na nějakým webu, docela solidním webu, jsem viděl zprávu, že samotný tvůrci Dark Souls nabízejí odměnu $10 000, čili asi 250 000 korun, tomu, kdo naprosto přesně vysvětlí, kdo správně podle nich vysvětlí příběh celých Dark Souls.
Takže pokud si myslíte, že máte nějakou dobrou fanouškovskou teorii, tak bych doporučoval jim napsat, protože hej, 250 000 není úplně špatná výhra. Tak, tady, jo, Handmade se jmenujou. Možná bychom se tady mohli přečíst u té díky, co oni jsou vlastně sakra zač, aspoň něco. Tady máme tu Handmade Dagger, která padla přímo z nich. Jsou to Handmade of the Profaned Capital, aha. Tady bylo řečeno, nebo říkávalo se, že tyto ženy měly potěšení ze zraňování ostatních. Jo, já jsem si kurva všimnul. Tak, domlátíme tady ještě zbytek, z těch, jak ještě tou sadistickou, jak tou kudličkou s tím sadistickým úsměvem, který samozřejmě nevidíme, ale proto mají tu masku, aby ho tam mohli pod něj schovat. Pod tu masku, počkat! Dobrý. No, já jsem dneska tak rozrušený z toho, protože ono to je těžký, jakoby navázat na epizodu, kterou máte roztočenou, proto to nikdy nedělám, jenom když je to absolutně nutný, což teďko bylo, bohužel. Výborně, další kula. Tak, počkat, moment. Budeme hrát moji oblíbenou hru, který z vás je mimik a který ne. Počkej, oni jsou... Obě dvě ty truhly jsou mimik? To si děláš prdel, ne? To tady bude trošku přemimikováno. Hlavně netref tu druhou truhlu, prosím tě. Ať nemusíme bojovat s dvěma tady těma zmrdama naraz. Kurva! Ty vole, já to nechápu, já vždycky čekám, že mě chytne. A vím, že mě chytne, ale pokaždý to stejně musím posrat. Great Shield of Glory. Zajímavý dropík. Asi to nebude lepší než Havlův Shield, který ano, je i v Dark Souls 3, ale... Já k tomu nemám žádný komentář. Tohle nepotřebuje komentář. Tohle absolutně nepotřebuje komentář, tohle to chce jenom nálepku. No to snad ne! To není fyzicky možný. To není fyzicky možný, že Dark Souls 3 dohraje takovej retard, jako jsem já. Do prdele. Tyjo, tohle, co je moc, to je příliš. A to ještě jsme nevzali všechny truhly. Počkejte, ale už by měla být v pohodě, ne? Jestli mě kousne ještě Stejně jsem nejlepší hráč Dark Souls 3 na české scéně, myslím, že je to tady celkem jasně vidět. 3krát mě kousnul mimik po sobě a stejně žiju. Tak, teď se budu ale muset vrátit, takže tohle to jsme prošli, OK. Takže teďko, dámy a páni, já se vrátím zpátky k tomu bonfireu, seberu si znova další flašky. A teďko to už jenom proběhnu po tom mostu, vyhnu se tomu firebow, vyhnu se gargoylovi, proběhnu tady tyhle ty sadistický mrchy, bílý paní, že to jsou určitě faninky Daniela Landy, už jsou tady zase. Takže a vlítneme přímo do té mlhy, aby jsme porazili dnešního bose. A potom, jakmile ho porazíme, tak pokusím se vám jakž tak vysvětlit ten příběh, aspoň nějakým způsobem, jak jsem to pochopil já. Doufám, že si to ještě budu pamatovat. Heleme se, Great Arrow, to je fakt paráda. Utíkej! To je dneska kurva hektická epizoda, minimálně tahle druhá polovina. Tak pojď, jdeme. Sereme na to tady na všechno. Fuck everything and run. To je fear taktika. Dobrý, gargoyla necháme. Tak, jsou tady samony, ale my žádnýho samona nepotřebujeme, ale i tak bychom tam měli mít kolegu. Já doufám, že jsem to udělal správně. Jestli jo, tak to bude úplně... Jo, je to doma. Old friend. I, Siegward of the Knights of Catarina, have come to uphold my promise. Let the sun shine upon this Lord of Cinder. Siegward přišel splnit svůj slib, který kdysi dávno dal svýmu starému příteli. A toho tady máme. Jorm the Giant. Podívejte se, Siegward má absolutně legendární meč. Tenhle boss fight totiž funguje tak, že vy mu normálně nebudete dávat prakticky žádný poškození. Ovšem u svýho trůnu zanechal ten svůj druhý legendární meč. Jeden má Siegward, druhý jsem já právě teďko našel a docela rád bych si ho equipnul. Dobrý, tady ho máme. Storm Ruler. Storm Ruler je absolutně unikátní zbraň, která je ještě z Demon Souls, můžete si ji takhle nabít a potom
To je jediná věc, která řádně funguje na Jorma. 3000 poškození, baby. Dělej, nabíjíme znova. Sigurde, pomoc mi. Spolu s Cibulkovým bro. Teďko dodržíme jeho slib. A očistíme Jorma plamenem. To je ono. Hlavně byl bych docela rád, kdyby mi nezabil Cibulkovýho bro, takže mu musíme helpnout. Sakra, jak jsem tohle mohl minout? Ten dostává absolutní rekt v tom rohu. Já ho musím odlákat jeho pozornost. Pojď sem, ty doufám, že ho už ho nezabil. Ne, dobrý, ještě furt stojí. Cibulkoví kámoši jsou vždycky odolný čuby. Tak pojď. Výborně. Další 3000. Pro jistotu flašku, máme jich dost. Sigurde, Sigurde! Potřeba bych docela pomoct. Ta jeho obrovská mačeta, to rozhodně není... Oh, dobře. Teď jdu ještě já. Hezky se budeme střídat s těma úderama. Tohle nedává žádný poškození, takový plamenej kruh. Dobrý. Sigurde, dej mu. Mám si já nechat tu finální ránu. Sigurde, pojď. Ne, on padnul. Kurva! Jak to, že umřel Cibulkovej bro? On vážně umřel. To už teďko nepůjde vrátit. Do prdele! Musíme nejenom, že dokončit ten slib Cibulkovýho bro, ale ještě ho i pomstít. A je to za náma, dámy a pánové. Druhý Lord of Cinder. Jorm the Giant of the Profaned Capital. Tady máme Bonfire. Tady je mrtvej Cibulkovej bro, druhý Stormlure a jeho celá výzbroj. Pravděpodobně, pokud jste tenhle souboj neviděli, nebo pokud jste ho neviděli s Cibulkou, tak si teďko říkáte, co to kurva bylo, takže teďko se to pokusím trošičku vysvětlit, OK? Takže teďko už bude čistě jenom kecací závěr, tudíž pokud vás to nezajímá, chcete jenom akci, můžete skočit rovnou na další epizodu, ale myslím, že je to docela cool, ten příběh tady, i hlavně, co se do prdele stalo. Tenhle boss fight, vzhledem k tomu, že je to Giant, tak vy mu nedáváte skoro žádný poškození a mlátili byste ho tady 20 minut těma svýma normálníma zbraněma. Proto vlastně tady u trůnu najdete zbraň Storm Ruler, kterou tady já teďko mám v ruce. A musíme se podívat na její lore, aby jsme zjistili, co to je vlastně sakra zač. Takže je to vlastně dvouručka se zlomenou čepelí, také známá jako Giant Slayer, tudíž, že je to prostě sekačka na gianty, na obry, protože má obrovskou sílu bouřky, která dokáže gianty složit na kolena. Jorm samotný kdysi měl 2 tyhle Storm Rulery, ale jeden z nich dal lidem, kteří ho zpochybňovali. Protože, když si ještě přečteme lore toho samotného Jorma, a teď v tom budu přeskakovat, sorry, ale nakonec to bude dávat smysl, nemusíte se bát. Takže, Jorm je potomek dávného vlastně dobyvatele, který vlastně ty lidi, který on vlastně dobil jejich zem, tady to Profane Capital, tak ty lidi samotný po něm chtěli, aby je vedl. Takže on jim potom sloužil jako čepel i jako štít. Ale on právě, aby ty lidi nepochybovali, že se z něj stane nějaký diktátor nebo něco, že jim bude vládnout spravedlivě, tak on jim dal jeden z těch 2 Storm Rulerů. Jediná věc, která ho dokáže spolehlivě zabít, protože je to Giant Slayer, má to tady ten speciální weapon art, se kterým vy vlastně nabijete tu bouřku a složíte ho tím na kolena a dáte mu tím obrovský poškození. A druhý meč, pozor, ten druhý Storm Ruler, nechal svýmu drahýmu příteli ještě předtím, než čelil svýmu osudu jako Lord of Cinder. Takže Jorm the Giant se ještě předtím, než zešílel, než se z něj stalo tohle, co jsme tady viděli, Lord of Cinder, tak se znal se Sigurdem, s Cibulkovým kámošem a dal mu jeden z těch 2 Storm Rulerů. Jediný 2 meče, který jsou schopný ho efektivně zabít a dávat mu pořádný poškození. Takže to Profaned Capital, tady vlastně to byla jeho zemička, to bylo jeho město a jeho lidé. Všichni ty, co tady jsou spálený, ty mrtvoly, jak se jim to vlastně stalo? Totiž, ono to bylo tak, že každý z těch Lord of Cinder, který my lovíme, tak oni
se pokusili linknout ten oheň, aby prodloužili tu Age of Fire. Jorm, jakožto giant, jako obr, tak on se taktéž pokusil, jako jeden z nejsilnějších tady, linknout ten první oheň, aby se prodloužila vlastně, aby se prodloužil ten věk ohně, ta Age of Fire, aby ty lidi, kterým on vládnul a kterým mu sloužili a kterým dal jeden ten Stormruler, tak aby mohli žít dál, aby mohla pokračovat Age of Fire, Age of prostě věk lidí. A on, když se pokusil, jakožto obr, což nikdy žádný jiný obr nelinknul oheň, tak co se stalo bylo, že ten oheň to nepřijmul úplně nejlíp a spustilo se ohnivý peklo na celý vlastně to Profaned Capital. Předtím se to asi nemenovalo Profaned Capital, předtím to asi bylo jenom Capital, nevím. Každopádně se na to spustilo ohnivý peklo, ohnivý Armageddon a sežehnul celé to město, včetně všech těch lidí, který Jorm chtěl ochránit. A Jorm z toho zešílel a skončil tady vlastně na svém trůnu. Takže tak. To samý ty Abyss Watchers, ta Undead Legion of Faerun, ty se taky pokusili linknout ten oheň. A stejně se pokusili linknout oheň i následující 2 Lord Bossové, který ještě my nemáme sejmutý. Takže tolik k tomu příběhu. A vlastně, co se týče toho cibulkového kámoše, tak to je ten, který vlastně oni se znali. Jorm a Sigurd se znali a proto ten Jorm, ještě když byl v pohodě, když byl ještě předtím, než by z něj byl Lord of Cinder, než se pokusil linknout ten oheň, tak mu dal ten Stormruler pro případ, že jasně, a dal mu ten jeho úkol, o kterém mluvil tady Sigurd, že musí naplnit ten svůj úkol, ten příslib, který dal Jormovi, když byl ještě normální. A ten příslib byl takovej, že pokud se něco stane s Jormem, pokud by se obrátil proti vlastním lidem nebo by zešílel, tak ten Sigurd musel slíbit, že přijde s tím Stormrulerem a porazí ho a zabije ho a očistí ho tím od té jeho kletby, tím, že ukončí jeho život. Takže dámy a pánové, tohle je moje verze, tak jak jsem to pochopil, není to kompletní, není to úplně do detailu, takže doporučuji samozřejmě si to najít kompletní příběh, protože samozřejmě to jde mnohem víc do hloubky, ale tohle je takový ten základ. Přijde mi to opravdu hodně cool, ale co se týče tady toho samotného boss fightu, tak když jsem ho hrál poprvé, tak na livestreamu jsem na něj hodně nadával, kvůli tomu, že jak jste sami viděli, ten souboj je jakoby zvláštní strašně, protože všechny bosse v Dark Souls 3 a v předchozích Dark Souls můžete zabít jakoukoliv zbraní chcete. A tady toho Jorma taky můžete zabít jakoukoliv zbraní chcete, ale pravděpodobně to nezvládnete, protože mu budete dávat tak strašně malý poškození, že opravdu byste tady museli perfektně rolovat nebo blokovat jeho útoky 15 třeba minut, než byste ho udolali. Když se vám podaří získat ten Stormruler, který tady vyloženě svítí pod tím jeho trůnem, tak si musíte potom přečíst, že ten Stormruler vlastně opravdu je Giant Slayer, že to funguje proti Giantům, pak musíte přijít na to, že takhle kontrolem si to nabijete a až potom, když to svítí, tak můžete udělat ten obrovský útok, který jedinej mu dá to obrovský poškození, těch několik tisíc. Takže z tohle boss fightu, čistě co se týče jenom té mechaniky toho souboje, jsem byl zklamaný. A přijde mi to jako jeden z opravdu asi nejhorších boss fightů, možná úplně nejhorší boss fight Dark Souls 3. Vizuálně nádherný a i tím příběhem fascinující. A když na to přijdete ještě vlastně takhle s tím Sigurdem a on tady potká svého starého známýho a přijde dokonat vlastně svůj slib, aby ho zabil, tak je to epický. Ale ten samotný souboj za moc nestojí. Ale to je čistě můj názor samozřejmě, takže to samozřejmě vaše vlastní posouzení, to už nechám na vás. Každopádně, dámy a pánové, tohle to bude všechno pro dnešní epizodu, která se nám roztáhla snad na 3 dny, než jsem ji konečně dotočil. Ale doufám, že jsem vám to aspoň nějak trochu vysvětlil, co se týče toho Stormruleru, jak ten boss fight funguje, proč Jorm the Giant dopadnul tak, jak dopadnul a proč se tady objevil Sigurd. Musíte dokončit celou tu jeho linku, vlastně questovou, vysvobodit ho z toho vězení, což jsme dělali, a potom se tady vlastně objeví, když pak pojete na toho Jorma. Takže dámy a páni, tohle bude pro dnešek všechno, doufám, že si tu sérii užíváte, omlouvám se, že teďko nový epizody, nebo takhle, ta epizoda, jste na ní museli čekat tak dlouho, a to samý Rise of Tomb Raider, je to kvůli tomu, že se mi to trošku protáhlo, plus jsem teďko měl nějaký komplikace, nějaký střevní píčoviny a tohleto.
Hej, nebudu se tady vymlouvat, jako kdybych se vymlouval ředitelce ve škole, OK, to není za to kurva nikoho nezajímá. Důležitý je, že teďko bychom už měli být hezky zpátky, co se týče vydávání, takže pohodička. Vpravo nahoře, jako vždycky máte Dark Souls 3 playlist tlačítko, tam najdete celou tuhle sérii dohranou od začátku až do konce, včetně samozřejmě DLCček hnedka jak výjdou. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole. A samozřejmě tam je odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička, mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, praise the fucking sun, rip, cibulkovej bro. Tohle bylo, co se příběhu vynikající, co se příběhu týče vynikající. Uvidíme se u další epizody, kde teďko už se blížíme vlastně. Teďko to Dark Souls 3 dostane hodně rychleji spát těch událostí. A budou se tam dít některé opravdu epický a úplně mozko ošukávající věci, co se týče loreu, starých postav a takhle. Nebudu nic spoilerovat, ale máte se na co těšit. Takže do té doby nazdar! By jim takový hezký bonus, že by byli schovaný v tom bahně, že by jim nebyly vidět ani ty vlasy, ani to tělo, nic, že byste potom šli. A najednou by na vás vyskočila ta mrduchtilá píča, chytla by vás asi 20 nohama. Já bych se posral, já bych to nehrál ani omylem. A ještě by to mohlo být v nějaký temný oblasti a vy byste museli mít tu pochodeň. Tyhle to by byly úplný horror souls. Takže co tady přesně v této toxic části se schovává? Víte, jak jsem říkal ohledně těch super hnusných enemáků, tak tady je máte. Tyhle enemáci mají místo hlavy ruku. Ruku, která má v sobě pusu. Plus mají ještě i pusu v břiše. Oni mají pusu i na břichu, by the way. A všimněte si, že oni se vlastně valejí jako batolata. Takže to vůbec není creepy. Tyhle enemáci vůbec nejsou creepy. Hej, on mi právě dal brofist. Kurva, zasraný z děcka PewDiePie, já to věděl. Tak a je jich tady víc a všichni tady chrápou a jsou to extrémně otravný enemáci. Jsou jenom tady, myslím, Dark Souls 3. Máte tady purging. Jo, oni se převalujou, dělají pičoviny. Nejhorší je, když vás sežerou. Oni vás můžou totiž sežrat. Je to, myslím, instakill za každý okolnosti. A ještě k tomu vám i sežerou duše, ty kurvy zasraný, nenasytný. Takže tyhle enemáky, na ně prostě z vysoka seru, já bych odsud radši odešel. Nebo bych na ně tady mohl aspoň udělat nějaký drop a tak? Ne, ani hovno, to je moc malý. A teď jsem v piči. Do prdele, kurva! Opovaž se, ty svině. Jakož to z nich úplně cáká, ty vole, to je úplně skvirtík. Nevím, co na ně platí, jestli na ně platí, já nevím, firebomba aspoň, nebo něco. No, moc ne, no. Všimněte si, jak mají... Já jsem kretén. Om. Hele, ale nezabil mě, to je dobrý, nezabil mě! On mě chytnul ten další, ne, nechytnul mě, jenom špatná kamera. Jsi v klidu, sice dostaneš toxic a nebudeš to mít jak vyléčit, ale jsi v klidu. Já jsem nedostal ten toxic. Tohle to byl luxusní klač. Všimnuli jste si, jak mi ubývaly duše, zatímco mě žral. Takže uděláme dohodu. Tam už nikdy v životě nepůjdeme, díky, tak. Dobrý, pokračujeme dále. Takže tohle bylo teprve první patro. Tady totiž ty kurvy jsou znova. No dobře, tadyhle z toho už rektnu. Dáme mu tady pořádnou prohlídku. Oni nemají za 100, nebo dejte koule a budou v klidu. Tak, já nechci dostat toxic, jsou tady tyhle ostrůvky. Sice samozřejmě pak máte málo místa na manévrování před těma jejich nenasytnejma pičkama. Pohodička, pohoda. Hlavně v klidu, OK? Ale hej, když si to ubráníte ten ostrůvek, tak jste tady dobře. Tak tady vlastně nedostanete přes pindu. Mimochodem, já si tady ještě chvilku... Co nebudeme potřebovat teďko? Thank you carving. Ne, tady to nebudeme potřebovat, to jsme měli jenom kvůli tomu mimikovi. Já si tady vezmu ty 3 Blooming Purple Moss Clump, aby jsme když tak mohli ten toxic vyléčit, protože já sice to tady budu dělat strategicky a všechno, ale je mi jasný, že v něm stejně skončím. Dost možná kvůli tomu, abych sebral... Tamhle něco je? No tak tam musíme jít, jo. Samozřejmě, že tam... A tady je dokonce i Purging Stone, který vlastně dá pryč Hollowing a Curse, který jsou v Dark Souls 3, ale nejradši bych vám je neukázal a pravděpodobně vám je neukážu. Tak, co teď? No asi dostaneme ten toxic, co? Takže já musím sebrat tamhleto.
Já vím, že to je hovno, ale stejně to chci, protože to svítí. Kurva, teďko jsem úplně, ty vole, zněl jak nějaký ten, jak fanoušek Apple. Teďko dostanu shitstorm v komentářích, ty vole. To zase bude, takhle se mi to líbí, pořádnej toxic. Tak, Poison Jam, doslova toxic. Víte co, hele, jsem teďko až po hlavě v toxiku, až po uši, jo? Takže musím být i trošku toxic, co se toho komentáře týče. Tak, dobrý. Tohle to by bylo, no a ještě se bereme tady tu poslední pičovinu, což je Cursebite Ring. No dobře, tak jo, tak to se hodí, OK. Jenom kvůli téhle kokotině se asi vyplatí sem spadnout do těchto sraček, pokud na to máte tu Blooming Purple Moss Clamp a nějaký estusy. Problém s tím toxikem je, že vám bere hodně životů a trvá strašně dlouho. Podívejte se na to jako tady se nedočkáte, než ta sračka dojede do konce. Takže to je ten hlavní problém, že vám to sežere všechny estusky, že tohle je mnohem rychlejší, ale samozřejmě ideálně si nakupte nějaký tyhle bílý lístečky, bílo-fialový lístečky ve Firelink Shrinu, než sem půjdete, jestli se plánujete rochňat v téhle sračce jako nějaká pořádná sviňucha. Dobrý? Tak, ještě kvůli tomuhle samozřejmě si nechám dát toxic. Výborně, slečno, ještě, že jsou vidět, jo. Co by bylo fakt děsivý, co myslím, že by bylo fakt děsivý, že by jako to by mohli udělat to by mohli dát do Dark Souls 4 znova tadyhle ty hnusný svině. Ale dali by jim takovej bonus, Dámy a pánové, jste připravený být znechucený něčím, co dokážou vymyslet jedině Japonci, protože dneska na nás čekají ty nejvíc bizarní animáci, jaký jsem vůbec v celé hře viděl. Každopádně vás zdravím u 19. části naší Let's Play série na hru Dark Souls 3. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a vítejte zpátky v Profane Capital. Taková prdel na konci světa, ve který sídlí jenom jeden Lord Boss, který ho prostě musíme mermomocí dotáhnout domů, aby si sednul na svůj zasranej trůn, který opustil, ale hej, on prostě nemůže přijít po svých, takže mu trošičku pomůžeme. Tak, máme tady ještě pár věcí na průzkum a máme jednoho cibulkovýho kámoše, který ho potřebujeme zachránit, takže tu nejdřív tady omrkneme, oho, paráda, nůchvatný sochy a všechno, koukám, že co oni to přesně mají, to mají bazuky? Ale jo, ono to fakt vypadá, jak kdyby to z konce mohlo něco vystřelit. Já jsem si myslel, že jenom tady plácnu nějakou pičovinu a pak se ještě ukáže, že oni tady opravdu slavili čínský nový rok. No dobře, tak. My chceme totiž teďko, mohli bychom samozřejmě jít přímo na ten samotný boss fight s Jormem, ale výborně, new challenger has approached. Proč si vždycky vybere jako přistávací plochu mojí prdelku? To není vůbec hezký, mimochodem kryjou se takhle křídlama, což se mi hodně líbí, samozřejmě do té doby, dokud se mi to kurva nelíbí, kvůli tomu, že tím blokuje všechny moje útoky a já dostanu přes pičulu. Ale teďko se mi to líbilo, takže jste to aspoň mohli vidět. Tak. Tamhle se teda chceme dostat, ale ne ještě teďko, protože tady máme jednu vedlejší cestu, která vede k Cibulkovi, tamhle potom vlastně přímo od toho bonfireu vede žebřík, se kterým to tady potom takhle přeběhnete, máte tam nějakého gargoyla, nějaký další sračky a tamhle ty čupky u toho ohně, tam určitě taky nejsou jenom pro okrasu, ale k tomu se dostaneme. K tomu se dostaneme. Takže, mimochodem, co se týče příběhu tadyhle toho místa, tak je to hodně zajímavý. Hele, tamhle to je tutová past. Vidíte tam toho Krispka, oni mají hodně životů. Mimochodem, všimněte si, že dělají podobný útok, jako dělali ty v Dark Souls 2, jak na vás furt se snažili dřepnout tou prdelí. Takže když je budete jakoby, musíte je zmást, oni jak se válej furt jak se válej, líný svině. Když se budete motat okolo nich, tak oni nebudou moc vědět. No, že takhle vždycky to vlastně mine ten idiot. Vždycky se bude, no, když vás zasedne, tak to samozřejmě bude bolet, pak se zase musí celý otočit, pak se ještě válí takhle. Takže když budete mít dostatečnou trpělivost a budete je dostatečně obíhat, tak jim konečně dáte přes držku. A samozřejmě Dung Pie, co jinýho byste sakra čekali, že z takových hnusných sviní padne. Tak, ale tohle to se všechno vyplatí, protože tady máte Court Sorcerer Robe, čili celý set konkrétně. Takže tady můžete být přímo Court, počkej, Court je co?
Jo, soudní mák. A to se vyplatí. Tady máme samozřejmě dalšího mimika, protože, ty vole, já myslím, že tadyhle to je takovej, celkově tohle to je takovej jakoby chrám věcí, které jsou ochotný vás sežrat. Takže mimik vás sežere, tyhle ty čupky vás... Tyjo, jsem se lek, že mě chytnu. Tyhle ty obrovský parchanti, co mají pěst místo hlavy, tak vás chtějí sežrat. Ty vole. Tak, a tady máte ještě i Court Sorcerer's Staff, která se možná na něco používá, myslím jako na něco jiného, než jenom čistě kouzlení. A tady pak můžete skočit zase zpátky. Rubbish ahead. A on to opravdu je rubbish, doslova. Tak, co tu máme dále? Pointless. No a to je celý. Tak, ale teďko se asi ptáte. Kurva, neměla tady náhodou být nějaká ta skrytá cestička k tomu cibulkovýmu bro, aby jsme dokončili jeho quest? Ano, přesně tak. Je tady. A je tady, ještě totiž můžete jít ještě totiž vejš. Takže tadyhle. Je. Tady máte jednoho toho Court Sorcerera, kdyby jste se ptali, co to je za parchanta, tak tady ho máte jako NPCčko a musíte ho zabít. Nic extra těžkýho, ale ta jeho pochodeň je fakt skvělá, ale olympijské hry... Logan Scroll. Takže tady máte nějakou tu magii od samotného Logana. No, počkej, neměli jsme tady už něco takového? Ne, my jsme měli ten Sage Scroll, ty Crystal Sageové, který vlastně se učili od toho Logana, ale tadyhle to je přímo Logan. To Lizarda a vaše Dark Souls, reflexy a instinkty se okamžitě nakopnou a říkáte si: oh baby, je tam nějaký loot, it's fucking shiny! Chcete to k němu doběhnout a trošku mu dát svoje vlastní koule, jenže tam samozřejmě je tam díra, kterou ale my přeskočíme jako největší šampioni. To si nečekal, co ty malej hovne. No jo. To je tak, když tady na vás nachystaj past, ale vy jste stejně moc dobrý. Takže, co se týče příběhu tadyhle toho... to by výborně. Hehe, 2 za cenu 1, tak se mi to líbí. Takže Twinkling Titanite farmička, to je dobrý. Tamhle ještě nějaký item, OK. Co se týče příběhu tohohle místa, tak vlastně ten Jorm, kdysi dávno, no vlastně... Asi ten příběh necháme až po tom, co já zabiju až já zabiju toho Jorma, až si dáme vlastně ten samotný. Tohle bylo těsný. Až dáme ten samotný boss fight. Protože z něj budeme mít duši, která nám řekne trochu příběhu, plus je tam ještě jedna věc, která je hodně důležitá k tomu příběhu. A já to prostě potom si tam ještě na 5-10 minut stoupnu, no možná to asi tolik ne, ale prostě si tam na chvíli stoupnu po tom boss fightu a zatímco budu utírat prostě ty kapky toho potu, a možná i trošku toho no, jde o to, že to, hele. Jde o to, že potom vlastně, po tom boss fightu schrneme ten příběh, bude to lepší. Tak, Rusted Gold coina, kterou můžete sežrat, ne tu flašku, tu coinu, já vím, zní to divně, ale jo. Čekat, aby se vám zvýšila šance na to, že naleznete nějaký super itemky, tam je to všechno mrtvý. Tak, a tohle to, semhle jsem se chtěl dostat. Když spadnete do té díry, co se vám vlastně stane, když spadnete tady do z těch děr? No, co je na tom tak kurva hroznýho, to přece nebude jako v katakombách, jako v prvním Dark Souls. Ani píču, kamaráde. Spadnete tam do těch sraček, který buď dávají to... Ty normální, kdyby dávali poison, jako v Blightownu, tak pohodička, poison je chill, máte spoustu času. Tyhle ty svině dávají toxic. Takže tady budete muset hodně rychle utíkat a ten toxic vám hezky zůstane. A hlavně nemůžete dostat ani tenhle item, což je právě na vyléčení toxiku. To je fakt hezký. Já ho doufám nebudu potřebovat, já tady udělám dostatečně strategicky na to, abych ho nepotřeboval. Samozřejmě, samotný toxik nestačí. Musí tady být ty zasraný čupky, ty hnusný kurvy s vagínou na břiše. Takže tady, ale samozřejmě jako každá ženská se i tyhle dají uklidnit koulema, takže